Takže Taborský Karel z Jarcové nám dokončuje disciplínu. Zatím má mezičas 3.09, ale to už je u konce, takže každou chvíli nám ukončí svůj pokus. V čase 3.15.73 a dvakrát nám viděl Martin Januš. Takže držme jako domácí, domácímu borcovi, držme palce. A protože si tu trak postavil, tak by si nějaké umístění na pětě zasloužil, no, tak čerky. A prosím, Jan Václavík Vajan, časomíře. Václavík Jan, časomíře. Takže uvidíme, když začne Hammerbox, vypadá to v čase 1:03. Mezičas. Tu máme tažení pneumatiky na laně. Tak, figurina. Uvidíme, jak si zaradí. V práci to trénuje. Poctivé, každou směru. S Martinem Hruškou se navzájem tahají po zemi. Raz dělá figurinu Januš, po druhé Hruška. Takže 2:16:44, no tak mám taky dojem, že to je těsně druhý. Takže výborný výsledek, ale na Honzu Hádenku to nebylo. Na Jan mi to nejde. Abych si to vytáhnul.